Čau vás, není tam vás nový video, určitě si pamatujete moje video 10 typů pornohraček, nebo pornohračky bez make-upu, to znamená, že jsme je odhalili, trochu jsme s toho komentovali a shodli jsme se na některých pornohračkách, který bychom si vzali domů. Dneska se koukneme na youtuberky bez make-upu a abychom to trochu zkonkretizovali, český youtuberky, na to se všichni těšíme. A myslím, že jedna zahraničí mi tam nějak jakoby vplavala zlehka, ale to vůbec nevadí, pořád tam jsou 4 češky a jo, jdeme se podívat. Nebudeme to dlouho zdržovat a rovnou se toho pustíme, já tady vytáhnu svůj mobil. Jo, není to iPhone, protože ten mám v reklamaci. Hned ze začátku tady začneme se známou youtuberkou, která není zas tak aktivní, ale když něco vydá, tak to stojí opravdu za to. Dominika Myslivcová. Ty kráso, jo, to bych si nechal líbit. Slušný, takže můžeme vidět s make-upem, je to dost v pohodě, asi není moc co vytknout a jo, všichni jsme si přáli, abychom našli nějaký pornosní. Ještě jsme žádný nenašli, nebo aspoň teda ne. Každopádně dobrý. A na téhle fotce má dost zajímavý pozadí. Vidíte tu bílou, nemyslím tu bílou podprsenku, tu bílou stěnu. To tam docela jakoby navazuje ten kontakt se mnou. A teď konc fotka bez make-upu. Jo, není to zase tak velký rozdíl, co jiného bych tomu dodal. A je stejně úsměvá, to znamená, že se cítí dobře. A není to podle mě tak katastrofální, co myslíte vy? OK, tak tady máme Terry Blitzen, vidíte fotku namalovanou, vypadá v pohodě, směje se na nás v tom záběru, to znamená, že je veselo opět a jo, docela by mě zajímalo, vypadá bez make-upu a to uvidíte teď. No, myslím, že se tak nějak omladila asi o 5 let, tady vypadá fakt na nějakých 10, omlouvám se, ale... Takhle vypadá většina holek, co chodí prostě někam na základku, ještě nekoukají na ty make-up tutoriály, takže ještě nejsou tak zkušený. A něco znáte, že nějaký ty holky vyjdou z pláže, nenamalovaný, a jdou si sednout na to lehátko, popíjet ten svůj kokosový drink. Přesně tam ta holka to je a nevypadá to špatně, možná vypadá i líp bez make-upu, nevím jestli se mi to zdá, ale upřímně řečeno lidi, podívejte se na to, přijde mi daleko taková přirozenější. Vrhneme se rovnou na další youtuberku, která se jmenuje Elaine Mok. Jo, jsem se to přečet dobře, podívejte se na to, takhle pán namalovaně. Tak, mě takhle zajímá, jak pán nenamalovaná a to si ukážem teď. Shit. Ten problém je, cokoliv tak řeknu, cokoliv bych teď řekl ve videu, tak byste použili proti mě. Takže nebudu se asi k tomu moc vyjadřovat, nebudu to chválit ani kritizovat. Nechte to na vás působit. Shit. Jo, máme tady Míšu ze Style With Me, dobrý, jo, na té fotce někomu posílá pusinku, to je na mě, nebo, OK, jo, člověk by si nechal líbit, vypadá dobře, sluší to a jo, make-up taky povedený, decentní, ale hodí se. Každopádně my si teď spojáme na Míšu nenamalovanou, vypadá dost podobně, akorát, vypadá víc obyčejně, ale pořád hezky, takže tady asi bez make-upu klidně ven jít může, já myslím, že neschytá žádnou kritiku. Možná bych to shrnul jako taková ta holka, která klidně může být vaše sousedka a prostě se nachází vedle vás. Víte o tom, že tam je, ale nikdy jste s ní asi nemluvili. Ale je tam. Abychom to takhle veselé zakončili dneska, tak si ukážeme poslední fotku Carrie Kirsten, smažené kuře na curry. Něco takového, podíváme se na ní. OK, je vidět, že tohle je nějaká fotka z photoshootu a jo, vypadá dobře, ale ten výraz, asi není z toho úplně nadšená, ten make-up jí dělal vlastně takový ten kadeřník, jestli si pamatujete, ten luxusní kadeřník a má úplně jinou barvu vlastně make-upu než letí. A když už jsme u toho, jdeme se podívat na nenamalovanou pravdu týhle holčiny, kterou vidíte teď. Teď celý video, doufám, že jste se pobavili a pokud chce vidět další díl dalších 5 youtuberek tady na českým fucking YouTube, tak dejte like, 10 000 lajků znamená další díl, kde vybereme 5 pikantních youtuberek. Ještě jich je dost. Takže my se uvidíme příště, mějte se hezky a zatím čau.